Jak si poradit s tím, když mě někdo podvede? Ahoj, já jsem Adam, vítejte u nového videa. Vztahy z velké části definují náš život. Říká se, že jsme výslednicí svých nejbližších 5 přátel. No a proto si máme opravdu opatrně vybírat, s kým nebo kým se obklopujeme, což mě vede vlastně i k dnešnímu tématu, kterým je podvod. Pokud vás někdy vaše milá nebo milej podvedli, tak tušíte nebo víte, jak strašný to může být. Taková událost má totiž schopnost pořádně zatřást jako celým vaším světem. A proč je to tak strašný? Existuje kniha, která se jmenuje Božská komedie od Dante Alighieriho a v tomhle svým vlastně nejslavnějším díle Dante píše i o pekle. Peklo tam má 9 úrovní nebo kruhů a čím jsme hloub, tím horší hříšníci tam vlastně jsou. No a ten nejhlubší 9. kruh je rezervovaný pro zrádce. A teď proč? Představte si, že jste teda v dlouhodobém vztahu a ta vaše partnerka nebo váš partner vás podvede. Jaký pocity to ve vás vyvolá? Myslím, že to můžeme vykrystalizovat do otázky, co vidíš, když se na něj nebo na ní podíváš v tom okamžiku, kdy víš o té zradě. Jedním slovem? Chaos. Je to chaos, protože v té chvíli nic, co jsi věděl, už nevíš. Najednou nevíš třeba, co byla vaše historie, vaše minulost, protože to najednou je faleš, je to přetvářka. Tak co to sakra je, když už to není reálný, když už to není moje reálná historie? To, co jsi myslel anebo myslela o budoucnosti, najednou taky nevíš a ani nevíš, na koho to vlastně koukáš, kdo to před tebou teď stojí. Co to je, ty vole? Evidentně toho moc o lidech totiž nevíš a ještě větší prdlaž víš sám o sobě. Je to chaos. Všechno je najednou v chaosu, nejen v tvojí hlavě, ale v tvým světě, v tom, v čem žiješ. Je to chaos. Není to, co to mělo být a tak to může být vlastně cokoliv, že jo? Chaos totiž vlastně pohltí všechno, co jsi smyslel, že je tvoje subjektivní realita a nechá ti jen nejistotu. Proto jsou lidi pak schopní strávit měsíc a roky v terapii, aby zjistili, co vlastně bylo skutečností, když to nebylo, co jsem si myslel, že jo? Kdo jsem byl já, kým byla ta druhá osoba a co jsme to spolu jako k sakru vlastně dělali. Musím na to přijít, musím přijít na něco, čeho se můžu chytit, abych to nějak to ukotvil. Musím zjistit, jak tu situaci vlastně správně reprezentovat ve své hlavě, abych se z toho mohl poučit. A musím se z toho poučit, abych věděl, jak se tomu vyhnout, protože tyhle pocity znova zažívat jako fakt nechci. A abych se mohl posunout dál, musím na to přijít. Musím přijít na to, co se podělalo, kde byla chyba nebo chyby, abych to už neopakoval. Že? To je podle mě vlastně i esencí učení. Jde o to, že z toho vlastně masivního chaosu nějak jako musím vyextrahovat nějakou funkční pro mě pravdu. Nějakou užitečnou moudrost, která mě obrodí a zahojí a díky který budu o něco míň naivní, když přijde na další vztah. Ostatně bez toho ani nejde mít vlastně další vztah, protože jinak mě to trauma z toho předchozího, z té zrady úplně zadusí. Co si o tom myslíte vy? Vidíte zradu, podvod takhle? Pokud vás zajímají otázky třeba tohodle nebo i trochu filozofičtějšího charakteru a chcete mě třeba i podpořit, můžete si koupit knížku Neposer se. Na stránkách neposerse.cz se můžete i zdarma podívat na ukázku knížky. Odkaz nechám dole pod videem. To bude jinak pro dnešek všechno. Byl to taky trošku rant. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte ho olajkovat a kanál odebírat. Já moc děkuju za vaši pozornost a budu se těšit na komentáře dole pod videem, jak jste se vy, pokud máte zkušenosti se zradou, s podvodem, jak jste se
z toho dostali. Popsal jsem to zhruba správně, nebo máte úplně jinou zkušenost? Dejte mi vědět, já se budu těšit zase příště. Mějte se, čau.